Ahoj děti. Ahoj děti. Dneska si ukážeme různé typy chůze a bude to chůze po patách a po špičkách. My vám to ukážeme. Tak, Štěpánku, pojď. A jdeme po patách. Připravy teď. Po patách, pomalu. A otočíme se. A po špičkách. Po špičkách jako baletky. Výborně, pojď za mnou, super, pojď za mnou. Řekneme dětem, pak. Zeptej se děti, umíte chodit po špičkách? Umíte chodit po špičkách. Jestli ne, tak se to naučte. Zamáváme a řekneme zase zítra. Je, že zítra.